Hezký den, vážení přátelé. Kladli jste si někdy otázku, jak docílit života bez hranic? Dneska vám předložíme fakta, kterým potřebujete rozumět dříve, než budete moci dosáhnout plnohodnotného života bez hranic. A zbavíte se tak omezení, které vás možná nyní ve vašem životě limitují. Tajemství života bez hranic už totiž je odhaleno. Sestává z 37 magických slov, které vás přenesou od prostřednosti k mistrovství, díky prověřenému systému a krokovým návodům, které jsme dali pro vás dohromady. Prozkoumejte tady těchto 37 magických slov a vneste do každé oblasti svého života prosperitu, hojnost, radost, štěstí a to, o čem by život bez hranic měl skutečně být. Drahí čtenáři, dříve než přistoupíme k dalším krokům, pojďme se odpovědět společně na otázku, co si představuješ pod pojmem život bez hranic. Možná být šťastný a spokojený, možná zažívat ve svém životě radost, možná být zdravý, plný života, možná mít rozkvětající vztahy, možná být prosperující z finančního hlediska, možná naplňovat své potřeby po seberealizaci v činnosti, kterou prostě jednoduše miluješ, možná zažívat nekonečné či neomezené možnosti. Prostě život bez hranic. No a jen si představ, jaké by to bylo, kdyby. Teď si doplň cokoliv, co si představuješ pod tímto pojmem život bez hranic. Zní to dobře, co? Nebojíme se tvrdit, že téměř každý po takovém životě touží. Existuje tady však jedno ale, které se zdá být nepřekonatelnou překážkou. Téměř každý po takovém životě touží, ale jen skutečně málo lidí tuší, co těmto výše uvedeným výsledkům, vysněným či vytouženým stavům života vlastně předchází. Bohužel. Skutečnost je taková, že většina lidí jednoduše nechápe, jak těchto výše uvedených stavů nebo výsledků přirozeně dosáhnout bez toho, aby se za nimi jen celý život honili. A to doslova. A vlastně i přesto, že se za nimi honí, dosáhnou pouze zlomku toho, co je pro ně ve skutečnosti osobně možné. Co je toho příčinou? Proč jen tak málo lidí uspěje? Proč jen tak málo jedinců dosáhne svých snů? Proč jen tak málo lidí žije naplněné a prosperující životy? Proč je jen tak málo šťastlivců, kteří si užívají rozkvětající vztahu? Proč jen tak málo lidí žije odvážné a inspirující životy? Může toho být příčinou čas? To je jeden z nejčastějších důvodů, jež lidé užívají, když přijde na to, že by se svým životem měli něco udělat. Ale ruku na srdce. Není to náhodou tak, že my lidé fungujeme jednoduše tím způsobem, že když máme dostatečně dobrý důvod proč něco udělat, čas se vždy najde, i ve velmi napěchovaném rozvrhu. Jednoduše proto, že přehodnotíme své priority. Možná si uvědomíme, že některé věci nejsou až tak důležité, jak se nám zprvu zdály. Možná něčemu jednoduše přestaneme věnovat svůj čas. Může toho být příčinou politická situace? Pro spoustu lidí je to samozřejmě plně relevantní důvod, proč něco neudělat. Vzdát to dříve, než začneme. Jiní hledají možnosti, jak to udělat, aby politická situace nebyla tím důvodem, proč něco nemohli nebo nemohou udělat. Jednoduše. Lidé mohou pracovat na svém životě bez hranic i navzdory politické situaci. Extrémními příklady mohou být zkušenosti lidí, kteří dokázali smysluplně žít i za zdmi koncentračních táborů a jen díky tomu přežili válečné peklo. Pěstovali vizi, jak chtějí žít, až ono neuvěřitelné kruté období života, které si většina z nás ani neumí představit, skončí a často právě jen díky tomuto, jako by jim přálo štěstí a vyvázli z jámy lvové živy. Nehledě na to, že nyní žijeme v době, kdy máme možnost zvolit si, kde přesně budeme žít a jaká vláda na náš život vlastně vliv bude mít. Může toho být důvodem jednoduše to, že lidé nemají dostatečné množství peněz? To je další častý důvod, který lidé užívají, udávají. Nemají dostatek peněz k tomu, aby mohli začít. Většina lidí zaměňuje příčinu a následek skoro ve všem a nejinak je tomu i v případě peněz. Musíme konstatovat, že v penězích, ať už jejich dostatku či jejich nedostatku, život bez hranic rozhodně nespočívá. Spočívá spíše ve schopnosti využít svých talentů, silných stránek a kreativity. Pokud tedy svých talentů, silných stránek a kreativity využiješ, drahý čtenáři, dokážeš postupně vytvořit jakékoliv množství peněz, které ve svém životě potřebuješ, aby si mohl začít, aby si mohl udělat cokoliv, co uznáš za vhodné. Opravdě. Můžeme společně vymyslet ještě dalších 100 dost dobrých neprůstřelných důvodů, které nám poskytnou omluvu pro to,
abychom zůstali stát na místě a neposunuli se ani opít směrem k životu bez hranic. A zařadíme se tak do zástupy většiny. Věříme však tomu, že na tyto stránky přicházejí lidé, kteří chtějí ve svém životě začít zažít skutečnou změnu. A jsou ochotní pro tuto změnu něco udělat. Proto zde nenajdete žádnou dokonalou výmluvu, ale prostě jen fakta a řešení. Tyto a jiné důvody totiž nejsou tou skutečnou příčinou, proč lidé nežijí životy bez hranic. Co je tedy tou skutečnou příčinou? To zjistíte, pokud kliknete na odkaz níže pod tímto videem. Dostanete se na stránku, kde vám odhalíme 37 magických slov. Teď už na nic nečekejte, klikněte na link pod tímto videem a běžte si přečíst celý článek. Přeji vám hezký den.